hrajete v souboji s Davidem Musolem, sezení kotouč na modrou čáru. Tady je Moravčík, který má dostatek prostoru. Michal Moravčík je hrána, končí v síti a Sparta vede 1-0. S Doležalem, kteří tam ve dvojičkách přidrželi své soupeře a ještě k tomu Davida Musola. Na Tomáše Dvořákovi, aby bojoval na brankovišti s Marcinkem, který teď vrací kotouč pro Růžičku. Erik Hrňa bude střílet první. Hrňa je hrána, která končí v síti. Erik Hrňa teď dává gól asi pro svou dceru Alienku. Zápasu odehrál Řepík ve Floridě, kde strávil hned 4 sezóny, ale putoval častokrát také do farmu Rochesteru. Tady farma, která už momentálně není, a podívejte se na ten kotouč, který zaplul za záda Jakuba Neužila. Tomáš Kundrátek se raduje. A byť to nebylo vyhrané vůli třineckých hokejistů, tak tady se Kundrátek dostal ke kotouči a ten puk letěl. Marná snaha v početních výhodách. Je tam ta druhá přesilovková lajna Sparty. Torel. Měl si pozici s Filipem Chlapíkem, stále Filip Chlapík, Chlapík, který je Marcinko nemohl zakončovat, Růžička, Douderá, Douderová rána, která byla tečována, ještě Marcinko, Růžička, který je Marcinko, zase vede. A Růžička pokračuje v té načti těsně předtím, než Jakub Neužil padl na zem. Je otázkou, jestli kdyby si spartianská trenérská sestava zásluhuje challenger, Třinec dává rychlý gól na 4-2. Obrovská sprcha pro Spartu a Třinec vede o 2 góly. Velkým tlakem. Výborný Daniel Forčeking. Vitouch to zkusí sám. Sparta snižuje na 3-4. Adámek a jeho rána mimo. Zase byl Salák snad metr nad brankovištěm. Musil, Třinec dává 5. gol. Tečovaná Musilová střela končí za Salákem. V extraligovém ročníku těch zápasů se bude hrát ještě velké množství, ale je jasné, že Třinečtí nepatří mezi zrovna oblíbené spartanské soupeře a Andrej Nestrašil dává gol. Chlapík. Torel rozváží situaci. Kotoučem hrají hosté a tady je dobrá příležitost pro Patrika Hryhorčáka, který rozhoduje a Třinec si odveze z hlavního města všechny 3 body.